OK, tak já zdravím všichni určitě na druhý tady vedra, vítám vás u další epizody ze hry Portal s Baxem. Čau. Darec. Dobře, takže, oh wow, OK. Jsem fakt netušil, že tohle stalo, ty už to hrál? Ne, nehrál, tak to já jsem viděl dvě tlačítka. Já jsem právě neměl lidi, já jsem tady byl úplně ztracený, já jsem nevěděl kam pokračovat a Bax říká, hele, tady si stoupím a bude to. Varování, tyto pokročilé úrovně hrajte až po hlavních úrovních. Ne, já chci základní, já chci zpátky, já jsem to rozbil, kámo. Jdem. Už to nesvítí. Pojď dovnitř. OK. To je jednička. Dobře, takže to jsou pokročilé místnosti jedna. O, kamaráde, já se bojím, že se že to číslo se nezvětší dneska. Počkej, dodělali jsme vůbec ten minulej? Ano, dodělali, to jsme dokončili. Jo. Mhm. Dobře. Ne, já si myslím, že jo, že jsme to dokončili. Lidi, jo, je mezi tím docela velká pauza, když jsme to hráli, takže si úplně nepamatuju, kde jsme skončili. Já mám pocit, že jsme to dokončili. Dobře. Wow. Vítejte v budoucnosti. 100 000 let? Ne. Vyřešili jsme vědu. To zní fajn, no. To je zajímavé. Co to? Ale tak jo, já začnu to přemýšlet. Co pak se stalo? Pojď, kamo, tam to musíš proběhnout. Po mně. Pojď, proběhni to, kamo. Dobře. Dívej. Ne, ale na druhou stranu. Počkej, já jsem se snažil. Počkej, tak já jsem se zatím nestihnul. Dobře, tamhle můžu mít portál a tady můžu mít portál, k čemu mít. Hej, ona furt kecá, necháme jí se vykecat, jo? Dobře, necháme jí vykecat. Ty potvoro, ty přestaneš kecat, teď když mě začneš konečně srát. Dobře, v pohodě. Já tady tohle. Tamhle máme díru, takže ty mi se musíš poslat tu. Jasně, hele, pošli mi, prosím tě. Vidíš tamhle tu rampu? Já tam? To chápu. Kámo, chceš to vidět teďka? Já už tady jsem připravený na to, já už jsem kompletně připravený. No, to bude muset být trošku epičtější, nebudu ti fakt lhát. Ne, já si myslím, že reálně, počkat. No, jako to úplně nedoletělo. Chceš něco vidět? Pojď, no, podívej se na svoje kamarády. Chudák. Nádhera. Wow, chudák. You did it. Wow, amazing. Každopádně... Dobrá, jsi ready na chytání? Pojď, kamo, rychle, běž. Dělej. No, nádhera, mami. A teďko mi tady musíš teda šoupnout na to, abych se tam dostal. Hej, tohle je pokročilý? Prosím, nespletli jsme si ty levely se základníma? Nebo kámo, kolik jsi měl dneska kávy? Já vůbec žádnou, kámo, ještě. A určitě, že si nějakou dám. Dobře, počkej, co já jsem s tím spustil? Já už se sem... Takže ty potřebuješ ještě podívej. Svoji polovinu. Počkej, ale já musím vypnout ty tvoje, jasně. Tady máš tu redky, tak já jdu zabít. No jo. Au. Tak, ale už se smaží, a už se smaží, grilovačka, byli ugrilovaný, nádhera. Já jsem se zasloužil. Tak jo. No, teďka tam dáš kostku. Okay. Jo. Easy. Kam já nevím, já jsem vždycky jako byl na tohle talentovaný, ty mě znáš. Ale radši nic neříkej, ještě jsme se nedostali přes jedničku. Jo. Fajn, hele, mě tady ze zhora může něco padat, mě tady může padat nějaká koule. Jo, tak to zkus. No já to nemůžu zmáčknout, já bych se tam musel nejdřív dostat a to já se nedostanu, bohužel. Aspoň si to teda myslím. Takže už jsme se zasekli, jo. Dá se říct, jo. Počkej. Dá se říct, že ano. U toho jsem si dost vytrpěl a nevím, proč bych měla být teď. No počkej, já se můžu dostat na druhou stranu, dobrý. Já jsem tam vůbec neviděl, že tam je plocha, dobře, takže... Aha. Kam mě to spadne? Počkej. Kamo, já tam doskočím. Já udělám svůj parkour, svůj inner parkour vytáhnu. Proč bys to dělal? Protože můžu, podívej, já ti to ukážu. Počkej, co mě to nepustí dít? Aha, takže tohle nemůžu pronést portálem. Podívej, jsi ready? Podívej. Tak ne. Pěkně. Kam ale málo, viděl jsi to? Hele, já mám, ne, proč mi to koule furt ničí? Proč jsi zabil? Já jsem nikoho nezabil. No a tam to hoď přes ten portál, mě to hodíš tady, podívej, to je easy. Počkej, co? No vykatapultujme jí. A jak? Novou spavni a dej tam portál dolů a potom tam na bok. Jako sem portál? No, jo a dolů, no. Kam? Tam kam padá ta koule. Ale ta koule nepadá nikam, kde by se to dalo. Jak to? Když to vidím na to bílý, to vypadá. Aha, počkej, WTF, mě tam předtím nešel dát, přísám. Okay, ne, on to fakt, no to je jedno, nebudu nic dělat. Dobře, co, dobrý, akorát já teda nevím, kam to padne. No, pojď. Akorát já teda nevím, jak to dopadne. No, ej. No, dobrý, nebyl bys úplně legendární dobře, brankář, a k čemu mě ale to je, teda? Funguješ. Máš kouli, kamaráde. To je začátek. Jsem rád, že máš koule. Dobře, mám kouli. Teď mi ji budeš muset dát zpátky. Dobře, tak já ti jdu znovu poslat kouli. Počkej, ona spadla zase. Ne. Já ji mám tady, kámo. Ne. Jak se ti podařilo zemřít bez koule? Já nevím. Já mám na tohle talent. Dobrý, no, tak pojď. Tak, teď tu kouli musíš dostat mě sem, prosím. Počkej, já ji dám někam, kam se neodchutálí. Hlídej, podívej, tady ji máš. Dobře. Hlídej, kámo. Nejde to úplně, ale... I'm trying. Jenom teď. Tak hele, expektuju tě. Dobrá práce.
Funguje to vedrý. Wow, to je super efektiv. Ok, počkej. A nemůžeš to držet Ečkem? To asi ne, že? To nemůžu, ale však ono nikam nejede. V pohodě, neboj. Já se bojím, že zase budeš muset katapultnout. Ne, nemůžeš. No a jako jak? Ne, nemůžeš, dobrý, v pohodě. Čem nějakou rychlost? Já, ty budeš muset dostat ke mně a já k tobě zpátky, ale nevím, jak ji dostaneš ty ke mně. Já to mám, jasně, my to katapultujeme oba naraz, že ty to pošleš tam rovnou mě. No ale ty dobře? Hned kamo musíš jít a spolnout si portál na druhou stranu, vidíš jasně, to? Jasně, to je v pořádku, pokud mi to tam ty dostaneš, tak je to dobrý. Jasně, ty tam totiž nemáš tu stěnu, ok, hele, tak já už letí. No, dobré. Kamo, dobrý. A teď já nevím, ale kterým to poletí, jestli tím... No tenhle, nebo tímhle, a ty musíš zase zpátky a já... Já to mám. Ne, dál. Aha, jo, ale mám jí. To je skvělý, že jí máš. Dobře. A ty to musíš vykatapultovat dál. Hele, letí. Bum, tak teď levá, takhle. Dobrý, pohoda. Easy peasy, lemon squeezy, letí ti zpátky. Bumbác, tralala. Ne! Kamaráde. Ne. Já ti fakt říkal, že nejsi nejlepší brankář. Kamo, okay. Ale vždycky jsem byl ale v brance, kamo, když jsme hráli třeba fotbal, ale jo, mám pocit, že to bylo z jiných důvodů. Jo, to bylo z lenosti, no. Já jsem to měl úplně stejný, neboj, I know your secrets. Tak pojď, kamo, teďka jsem ready to chytnout! No, šikula. Kamo, Bedry, co mi za to dáš, kamo, když to teďka... Já nevím, nejspíš skončí naše utrpení dřív. Ne. Ti to podám. ne. Ono se to aktivovalo. Ne, neaktivovalo. Aktivovalo, what the f***? Zajímavé. Pium, počkej. Co plánuješ dělat? Nech mě. Hej, jak jsi ke mně přijel, ne? Jo, no. Počkej, kdo vyhrál? Ani jeden z nás nevyhrál. Nikdo, neboj. Dobra. Nikdo z nás. To bym kontroloval, jestli to náhodou nemáš lepší. Mám. Nemáš, kamo, já to mám ještě. Bavíme. A jo, demontovací prostor, ne, tak to. Máme asi stejný. Mám ho hezčí. A, okej. Jestli, hele. Jestli ti to udělá radost, Mašo. Udělá mi to radost. To byl zajímavý level. Jsou tam hodně základní mechaniky, mi přijde. Neboj, hele, buď rád, že jsou tam základní mechaniky. No, ono se to zhorší, to bylo teprve první, no. První z pokročilých. Já jsem měl za to, že jsme nedokončili všechny, ale asi wow. Snedž. Pojď. It will smash you. Dobrá, no. Dobře, překvapí vás svou úderností, to je fakt dobrý, no. Kam prostě nemůžu zaměřit? Dobrý. Ono jde, dobře. Kam já nasměruju laser? Kamo, já absolutně spíš nevím, co tady mám. Hej, tady, já ti dokončím, co se tady děje, jo. Tady mám ten bridge velký. Akorát já nevím teda, jak ho mám nasměrovat jinam, protože tady je jenom jedna díra. To je hodně zajímavé. Když, hele, já mám teďko něco aktivovaného a teď tamhle nahoru vyjel výtah, jo. Takže když já to napavruju, hele, tak si tam vlastně ten výtah a uvidíš, jestli ti to někam dovede, ale my tam potřebujeme vuba. No, tak pojď. Jo. A ty prostě dojedeš k cíli tam, že jo? Dobře. No, dobře. To není, víš co je za problém? Podívej, tam je nahoře bridge, vidíš ho? No, vidím. Já vím, jak se tam dostat. Tak to není těžký, ano. No, je to celkem těžký, ale já jsem chytrý, podívej, tady musíš tady takhle, jo, a tady tímhle způsobem. A akorát jediný problém je, že jakmile se tam dostaneš. A jo, ty to musíš vypnout, podívej, tam nahoru. Aha, dobře, takže já musím jenom dostat lasery nám. Jo, tamhle... a kde... No. A tamhle. No, nice, dobrý, tak jo, okay. A já teďka. No v první řadě pojď od tam teď, ať ti můžu, no počkej, k čemu jsi to udělal? Já no máme musím... teďka tady tohle. Jej, k čemu nám to je? To je jako čistá teorie, jo. Co když? Počkej, dej. Ježiš, já vím, kamo, já vím. Dej pryč, prosím tě. Ne, právě, to je ono, to musíš zaseknout tu kostku. Zasekni tu kostku tím bridgem, no. tak aby to směřovalo. Jo. No, akorát. No my tam musíme být. Počkej, kamo, já to zkusím žduchnout, kamo. Znáš tu mechaniku? Pojď, vidíš? Tak. Já tam jsem. Ty jsi tam? Ne. And it's gone. Ne. Počkej, jak ji dostanu zpátky tu kostku? Jo, my to tam musíme poslat. Ježišmarja, my jsme volové, kamo. My to tam pošlem a jdem. Jo. Petr, prosím tě, tohle je dobrá, jenom taková informace pro tebe. Ty jsi tady tenhle level vyřešil asi za 4 minuty, my jsme to s Gogem řešili asi 25 minut, ale to je v pohodě, jdeme radši, pojď. Fakt jo, si, že to nestalo. Jo. Dobře, děláš mi radost, kamaráde. Jseš chytrý, kamo. Jsem rád, jsem ani nevěděl, že jsi hrál portál s Gogem, ale... To už je hodně dávno, to byl jediný level, kamo, který jsme zvládli. Tak jo. Jo, to je prostě high IQ society. Ok, hele, další level. Wow, slyším bouřku, anebo možná můžu být stroje. Now you don't. Kamo, ježiš, tě vidím tam na druhé straně. Nevidíš mě, kamo? Dobře. Ne, já jsem rád, když si děti hrajou a mají z toho radost. Dobrý. Hele,
Sem potřebujem. Počkej, co je za problém? Jo, my potřebujeme kostku. Musíme najíst kostku, kamaráde. Doufám, a spíš že jenom přemýšlím. Aha, přemýšlej. Jo, takže my se potřebujeme dostat tady k tomu ovládání a... Je! Jako jediný náš pruser je, že nemáme, že ten portál se musí deaktivovat. Portál? No, no, no. Hele, dobře, tady je nějaká deaktivační část, tady budou nějaký neplechy, se mi zdá. Ty kámo, tady, jo. Tohle je jediný pruser, no, tady tohle náš. Protože já nemám, kámo, já nemám. Kámo, jsem tady našel, pro boha. Aha, našel kámo, úplně, ty fakt jako divný. Kámo, zmačí to tlačítko. Já tady našel úplně, to nejde, že jo, tam, to se musíš dostat k tomu tlačítku. A ty, tam nemáš se jak dostat? Ne. Vůbec, to nejde, to jsem zkoušel už, tam právě musíš jakoby vystřelit od nějakého místa. Já jsem tady našel úplně nějaký fakt jako divný hidden place. Co? No počkej, tohle se mi nějak nezdá, protože tady... Ne, kamo, to nebude ani zdaleka tak jednoduchý, jak si myslíš, jo. Jenom říkám. Já se musím odsaď nějak launchnout. Jenže já odsaď nemůžu dostat žádný portál. Takže musím... Co se stalo? Takže musím využít... Počkej, jak se sem dostal, proboha? To je normálně. Jo, jako zase dole, aha. Hele, podívej, tak já ti můžu ti to vysvětlit, podívej, náš největší pruser je tady, vidíš? Takhle to uděláme. OK. Magický trik, jo? Tady dáme portál a ten portál dáme sem, tady se objeví zeď. My akorát musíme aktivovat tamto tlačítko. No, takže se musíme prvně dostat tlačítko. Ano. To je fajn, to je jediná věc. To víme. To není rozhodně něco, co bych věděl už předtím. Ale, nevěděl, kámo, máš záče. Dobře, děkuju. Jsem si jistý, že dostat se k tomu tlačítku nebude úplně tak easy. Ale vím, že musíme proto využít tamhle tu zeď nahoře a musíme tam proletět skrz. Tak nezdá, kámo. Jo, tam prostě budem, já musím mít portál na druhé straně a musíme odsaď vyletět, ale nevím jak. My tady musíme vytvořit nějaký loop. No já vím. Jasně? Ne, to není moc jasný. Kámo, ježiš, já jsem fucking genius. No, já, tak hele, ukáž, kámo. Nebo, jsem genius? Jsem genius, anebo ne. Hele, mám momentum, teď jenom potřebuji, abys mi tady udělal portál a vystřelil mě pryč. Tak pojď sem, prosím tě, můžeš, tak pojď za mnou zpátky, a ti ukážu, co potřebuju já. Já nemůžu. Jak to? Já mám problém, já jsem zase, kámo. Ne, seriózně, já nevím, jak se. Mám tě zachránit? Pryč. Jako bylo by to OK. Jo, aha, mám. A kde seš? Straně. Aha, dobrý, já se tak můžu dostat. Ježíš, co panikaříš, jsem tady v pohodě. Ne, ale tady dokážu vytvořit momentum. Ty mi tady uděláš jenom portál v této jízdě potom. Tak dej jeden portál sem. No dobře, hele, tak zkusíme prostě, musíme, hele, postupovat jako mechanicky, jo. Musíme prostě dělat postupní experimenty. Já se jenom potřebuju dostat nějak tam. Hele, já lítám, takže tobě stačí, když ty mi tam teďko pode mě hodíš ten svůj portál druhý. Jo? Jsem dobře? Jako já tě o tom hodím, ale víš, co je za problém? Že my nemáme se jak dostat dále, co dál? Mně je to jasný, mně je to jasný, já chci jenom vidět, kam poletím. No poletíš do tý zdi. No ukaž. Nádhera. Udá do kyseliny. Dobře, to by jsme měli. Takže. Ty jsi tak zibizary. Dobře financovaný dětský muzeum, dobře. Já absolutně nemůžu přijít za to, jak já bych si to tam mohl dát sám, jako. Já bych jako fakt rád to vymyslel. Možná. Kámo! Ježíš, já už jsem to vymyslel, já jsem takový idiot. To je strašně jednoduše. Dobrý, hele, potřebujeme, aby jsme tam udělali ty portály skrz. Tak udělej to stejný, co minulé. A počkej, jak jsi to udělal? Kámo, já jsem úplnej trotl, neboj. Vůbec no, ukáž. Tady potřebuji nahoru nejdřív teda. Jo, ukáž mi to, kámo. Ok, prostě dáš portál sem, dáš ho tamhle nahoru, teď skočíš sem a teď ho dáš pod sebe. To je hrozně jednoduchý. Já fakt nechápu. My brain. Já měl fakt extrémní brain fart, nechápu, jak je možný, že mi to nedošlo, ale jsem ready. A skáčem. Tak jo. Nádhera, jsem u tlačítka, to bychom zvládli měli. Jsme to, 5 IQ play. Takže, co tím dostaneme? Teď tam máme tu zeď teď na ten dostaneš portál. To, že tady musíš chvilku počkat a já udělám svoji, Bugs udělá svoji magic. A to je permanentní, to je super, že je to permanentní, že tady nemusím zůstávat, takže... Nemusíš? Ne, je to na furt, to tlačítko dokonce zmizelo. Tak jo, kámo, jsi ready? Ne, nejsem. Budeš to muset chytnout, kámo. Počkej, co? Pojď. A kam mám jít? Budeš to muset mid-air chytnout. Mid-air? Hm. A kudy to bude lítat? Já ti to klidně ukážu. Chceš to vidět? No, docela bych rád. Jo, už chápu. Jo, jo. Dobře. Tak mě řekni, až to mám dropnout. Počkej, tak já ti řeknu 3, 2, 1 teď, jak to dropnu, a ty se ještě podívej, jak to dropuju, jo? Dobře. 3, 2, 1, teď. Mami. Oh, easy, na kámo. Na poprvé, kámo. Na poprvé. Jak nic, tutoriál, jdem, well done, děkuju. Kamo, dej to tam aspoň, ale rovně. Ne, já kamo jsem si chytil, já mám právo na to ne. Si nakládat jak chci, OK? Dobře. OK, já mimochodem měl půl kameru celou, nebo omlouvám se, takže nebyl vidět můj úžasný deb.
když jsem to chytil, tohle jsem udělal. 2012 mým mě volají, chtějí mě zpátky. No. Počkej, ne. Dev nebyl 2012, že? Já to nepřáním. To je Jack Paul era, kámo, to bylo rok zpátky. Myslím 4, toto dílo nazývám... Wow. Oh, oh, mám pocit, že se nám to tady rozpadá, kamaráde. Nikam nejdeš. Jak funguje tohle? No, jdeme prostě tady všude to trochu vybarvit, já. Pracovala jsem s motivem smrti, no s čím jiným. Super. Kámo, proč nám to vybarvuješ, můžeš mi to vysvětlit? Má to nějaký kámo, věř mi, já jsem umělec, kámo, teď tohle prodám. Oh můj bože, it's art, you know. Dobrá, teď tam musíš dát zeď. Uvidíš, dej to tam, dej ten bridge tam, ale dej to úplně nejvíc dozadu, co to jde. Jo. To víc nejde, bohužel. No, tak to nech tam. Aha, já jsem vůbec nevěděl, že se na tom zachytává. No pojď, barvíme barvičky. Pojď, ježiš, ať je to všude, kámo. Je to úplně všude, kámo. Avatarský sperma. Šrekovo láska. Oh yeah. Uj. Oh yeah, baby. Ježiš, to je zábava. Kámo, ale tak to je extrémně fun. Jo, no, to je náhodou dobrý. Dobrá, tak jdem dál, už je můžeš pustit. Takhle. Jak to, dej to na druhou stranu, ten portál. No, já se toho musím dát sem. Tak, dobrý. Jdeme. A fuj, kámo, já jsem celý modrej. Nech si šrekovo lásku, kámo, potom mi potřebovat. Kámo, proč to je tak složitý? Je to fakt jako... Kámo, to je hrozný, že? Já vůbec nevím, co tady mám dělat, kámo, já jdu pryč, čau. Takový práce! Okej. Okay. Kámo, počkej, proč za to bude žlutá stopa? Co děláš, vidíš, to červený? To hrozně boostuje mi přijde. Tak já už vím, co budu muset udělat, dobrá. My si musíme někam dostřelit, dobře, musíme se dostřelit pravděpodobně... na něco, co bude pokrytý modrou. Kámo, rozhodně nám musíš udělat cestu k tomu. Myslím, že takhle to bude. Reálně. Myslím, že takhle. Jo, určitě, určitě, kámo. Pojď. Oh, já už vím. Tak pojď. Ulož se zase tou oranžovou. Zkusíme to ještě jednou. Maria, ty zase nevíš, že přestíráš, že víš. Kámo, já vím strašně moc. Pojď. Ulož si tu oranžovou. Budeme potřebovat možná mix modrý a oranžový. To je další můj tip. Jasný, kámo. Ježíš, já to vím. Tak uděláš to prostě ten portál místo mě. Já počkej, to ale teďka jsem tam byl správně, viděl jsem. Kámo, ne, já vím. Kámo. O můj bože, nevíš, proč kámo, říká, že víš. Mě už to fakt, euro. Kámo, s tebou, dobře, 10 klidně. 10 euro? Ne, 30. Ne, 10 euro, kámo. Kámo, 50 euro o to, že nevíš. Dobře, tak pade, kámo, ale pak teď okay. Se zabiješ. No, ty, dobře. Jsi jistý, fakt tu pade nechceš dát, jo? Dobře. Jasně, dělej, ukaž tak mi. Tak jo, svopni ten portál. Já potřebuji ten bridge, abys udělal ty. OK. Kámo, fakt, poslední šance, kámo, 10 euro. Jsi si jistý, že chceš fakt pade? Dobře, 10. Kámo, zachránil jsi to, protože ty bys se fakt nesnášel za tohle. Já stejně vím, že to nedáš, že nebudeš vědět. No, já vím, že budu. OK, tak jo. Show me what you got. Já zatím teda tápu. Oh, fuj. Počkej, ještě ne. Pojď, nic nedělám, čekám a čekám na tvoje directions. Oh, já jsem, kámo, promiň, já jsem se zabil. Dobrý, je to ready. Dop, kámo, tady se tapuju půl dne. Tak pojď ještě jednou. Pojď, já chci svojich 10 euro, pojď mě pěkně tady dát. Tak pojď, jdeme. Let's go! Cože? Tak dobrý. Jo, dej mi prosím tě těch 10 euro. Počkej, ale jako já jsem... Kámo! Ty si reálně myslíš, že vyřešíš, že získáme tohle. No tak to jasně, že tu kostku potřebujeme, kámo, podívej, víš proč? No dobře, a zbytek levelu máš vyřešenýho? No ne, teďka to dáme takhle a teďka už je to vyřešený, že jo, protože můžeme se dostat tam nahoru. Jo, a jak? Další 10 euro? Jak další? Ty jsi ještě nezískal ani těch prvních. Jak to? Kámo, tak ty máš... Oh, můj bože, přestaň mě zabíjet! Ježíš, promiň, to nebylo intentional tentokrát. Ty fakt nechceš své peníze, co? Kámo, myslím si, že tady tohle je hodně jednoduchý, akorát se musíme teda dostat tam. A tam no. Se dostaneme tím, že se dostaneme sem. Takže moment. Ne, Myslíš, že to takhle není? Já si myslím, že by to takhle mohlo teoreticky být. Já si myslím, že se... kámo. Ne, dobře, že jsem se zabil. Ne, já tam potřebuji tu modrou, kámo. A jo. No, co kdyby dostal oranžovou? To nevím, jestli úplně to, co potřebuju. No, to se mi líbilo. Kámo, už jsem skoro sem. Ne, to není o tom, to nejde brute force, kámo. Jakmile ti v portálu něco nejde samo, tak to prostě nepůjde vůbec. Jo, to je pravda. A? Ty vole, ty jsi ani nevěděl, kámo. Kámo, dej mi těch 10 euro, teď hned. Jinak tě sem nahoru nepustím. Za co? To je zloděj, tenhle člověk. Já jsem vyřešil. Level. Jsem bůh, pojď, já ti pomůžu. O můj bože, kamaráde, ty. Pojď, ty já ti to pojďte v pohodě, vedr, já ti to ukážu. I show you the way. Do it yourself, říkáš, jo? Nice. No teď potřeba, abys mě postříkal. Hele, kamo, musíš mě postříkat oranžovou, ze spoda. Tak já jdu za tebou teda zpátky, jo, aby si neřekl. Ne, co děláš? No, protože já se tam jinak nedostanu, že jo? Tak pojď.
boing, boing. No, vyřešeno, dobrý. Dluž 50 euro, kámo. Nevěděl, to bylo první. Wow, irrelevant jako youtuber. Ne, já budu relevant, běž, to je moje. Ne. Já vím, že ty se nejsi schopem přenést přes těch 10 euro, jo. Ale ty mi stále dlužíš Fortnite skin, abysme měli jasno. Ne, no tak teďka se to pěkně nuluje. jasně, legendární skin, kámo, kamaráde, ten je trošku dražší. Okay, demontážní stroj nefunguje. Oh, what? Wow, okej, okay, díky. Počkej, haha, no se sněla, řekla nám vtip, že to nefunguje a je to vtipný a my tomu nechápeme. Otvor pro družbu, ne. Kamaráde, no. Já mám pocit, že jsme ryb. Myslíš, že jsme že nás zabili zase? Jo, já mám pocit, že tohle je konec hry. Já mám pocit, že tohle je game over, bastarde. Wow. Tolik jsme toho spolu strávili. A už jsme máme umřít, jo. A takhle to skončí, prostě porucha. Ne. Není pek. A ne, dobrý, všechno je v pohodě. O, kamo, to jsme my, uvědomuješ si to? To jsou naše minulý já, nebo ne? Počkej, tak teďka se to rozjíždí, kápeš, že teďka bychom přežili, co jsme neměli přežít a dostali jsme se teďka do laboratoře. No, počkej. Já nevím, jestli na tohle, počkej, 50 000 let, kamo to je robot, ale ona lže, proč je nervózní? Kamo, chápeš, že my jsme přežili, kamo, něco, co jsme přežít neměli? To je schizofrenický robot. Jo no, kápeš, že my jsme tohle přežít neměli, my jsme teďka přežili. Holy shit, to je dark. To je hodně zajímavý, to se hodně rozjíždí, že teďka. Ah, jo lidi, tady ten příběh se asi dorozvineme v příští epizodě, protože to pro tohle video bude všechno. Pokud chcete, můžete všechno Baxův kanál, mějte se krásně lidi a zatím čau. Čus.